Čau lidi, vítejte u dalšího videa, dneska to bude jen takový povídací video, taková informačka o tom, proč jsem točil, co jsem točil, proč točím to, co točím a co plánuju točit. Nebo taky, proč se nevrátím ke Clash Royale. Vezmeme to hezky po pořádku. Když jsem v roce 2016 začínal na YouTube, tak jsem prostě stočil videa, jaký jsem chtěl, jen tak pro srandu. Bavilo mě to strašně moc a i dneska mě to baví, ale k tomu se dostaneme. A potom někdy koncem roku 2016 jsem narazil na kanál, který se jmenuje Orange Juice. Určitě ho znáte, točí právě ty videa, jak kádrovat a používat a tak dále, čímž se on proslavil na tom anglickém YouTube. Já jsem si řekl, že bych to mohl napodobit, v uvozovkách skopírovat a zavíst to u nás i na českém YouTube a lidi by to mohlo zajímat. No a můj plán se v podstatě povedl a proslavil jsem se díky tomu tady jako Clash Royale YouTuber na český YouTube scéně. Samozřejmě, i když jsem začínal těmi tutoriálama, jak používat a kádrovat, tak jsem k tomu postupně přidával víc a víc jenom v podstatě Clash Royale Let's Play, abych to nějak vyplnil ty mezery mezi tím, než stihnu nějaký tutoriály udělat, protože to trvalo dost času to vytvořit. O tom jsem dokonce i točil video, myslím si, že to byl speciál za 10 000 odběratelů a trvá to fakt dlouho. A protože Clash Royale v té době byla hodně populární hra, a já jsem chtěl mít hodně views a hodně odběratelů a díky těm Clash Royale videům mi právě tady ty dvě věci hodně stoupaly, tak jsem si řekl, proč ne, budu se snažit dělat videa tak, aby se právě to mým divákům hodně líbilo a myslím si, že jsem tam byl i docela dobrý a snažil jsem se právě diváky nasytit contentem, který se jim prostě líbil. Rozhodně jsem ale nedělal videa jenom pro peníze, chtěl jsem se na tom YouTube proslavit, což se mi i stalo, ale nechtěl jsem, aby to bylo nějakýma běžnýma let's playma a chtěl jsem, aby to bylo videama, na který můžu být opravdu pyšnej, což na ty tutoriály opravdu jsem. No a tak čas plynul a protože hodně mýho času brala právě škola, tak jsem se rozhodl tyhle tutoriály namixovat i s normálníma Clash Royale let's playma, pro který mě znáte pravděpodobně víc, protože jsem jich i víc vydal, protože to je mnohem snazší. No a snažil jsem se pořád jakože trpět si na tu kvalitu a docela dost dobře jsem je editoval. No ale to se změnilo koncem roku 2017, kdy mě tady ty videa už přestalo bavit tolik dělat a v podstatě chtěl jsem se posunout někam dál, ale nevěděl jsem stále kam, takže jsem dělal to, co jsem dělal, ale těch tutoriálů pořád víc a víc ubývalo, protože mě nebavilo dělat ty samý dlouhý těžký videa dokola. A tak bylo čím dál tím víc jenom jednoduchých let's playů a myslím si, že můj kanál išel trošku dolů. Potom někdy na jaře roku 2018 jsem našel kanál, který se jmenuje Cinecom a dělá tutoriály na Adobe Premiere Pro. A já jsem si říkal, přesně tady ty věci, co oni ukazujou, bych se chtěl taky naučit. Taky bych to chtěl umět, protože já jsem měl v téhle době pocit, že už se nemůžu nikam s tím programem Sony Vegas Pro 13 prostě nikam dál posunout. Viděl jsem na něj stovky tutoriálů a nechtěl jsem pořád dělat ten stejný content dokola, nechtěl jsem právě učit Clash Royale, Clash Royale, Clash Royale. Prostě už se to nebavilo, i když jsem pořád ten Clash Royale hrál a ta hra mě samotná pořád bavila. A tím se přesouváme nakonec května 2018, kdy jsem oznámil, že s Clash Royale budu končit. Clash Royale už mě nebaví. A tak ho přestanu natáčet. Problém ale byl, že jsem vám slíbil, že vydám aspoň ještě 4 další Clash Royale videa a chtěl jsem, aby to byly tady ty tutoriály, těžký, složitý videa a přesně proto mi to trvalo tak dlouho natočit a myslím si, že jak kontrolovat a používat elity, což bylo poslední v podstatě Clash Royale video, který jakoby počítám do týmí Clash Royale éry, vyšlo až, myslím si, že v září 2018, což bylo za hodně dlouhou dobu, možná že i v říjnu, pak už se nepamatuju. Přes léto jsem totiž skoro vždycky pryč, zase léto nebude výjimka, k tomu se pak dostanem, a tak jsem ani na nic jiného neměl čas a ty tutoriály berou fakt hodně času a jak jsem říkal, chtěl jsem skoncovat s těma jednoduchýma Clash Royale let's playma, chtěl jsem skoncovat s Clash Royale, chtěl jsem se posunout někam dál, ale řekl jsem si, že tady ty 4 složitý Clash Royale videa prostě vydám ještě a tím to jako zhasne. Potom byl teda podzim 2018 a já jsem se v něm hlavně učil asi měsíc nebo dva s programama, jako jsou právě Premiere Pro a After Effects. Dělal jsem to hlavně kvůli tomu, že jsem se chtěl posunout někam ve své tvorbě, chtěl jsem se naučit nové efekty, chtěl jsem prostě dělat něco jiného než Clash Royale a hloupý let's play pořád dokola. A samozřejmě pracovat s takovýhlema dvěma složitýma programama se nenaučíte za 2 měsíce. A proto jsem se potřeboval s nima učit dál a potřebuju se s nima učit dál i teď. A proto jsem si řekl, že bychom to mohli nějak propojit a mohl bych dělat
tutoriály na ty programy a tím se to zároveň učit a zároveň i vydávat videa na YouTube. Jenomže problém nastal ten, že tutoriály zase trvaly strašně dlouho udělat a já jsem vydával videa jednou za měsíc nebo jednou i za dva měsíce, což byl strašně velký rozmezí a nikdy jsem takhle velký mezery snad nikdy neměl ve své tvorbě. A proto jsem se rozhodl, myslím si, že to bylo někdy v březnu 2019, že budu točit i mezi ty tutoriály, než jakoby jeden udělám, tak budu každý týden dávat jeden let's play. Ale ne z Clash Royale, protože to už jsem v lednu 2019 přestal hrát kvůli tomu, že mě Brawl Stars začal bavit víc a tak jsem prostě od té doby, od toho března nebo od kdy, dával vždycky mezi to, než udělám nějaký ten tutoriál, což trvá tak měsíc, dva, tady ty složitější efekty, jako byl třeba ten Matrix efekt, pokud jste to viděli. Takže mezi to každý den budu vkládat jeden let's play, abych ten kanál udržel nějak při životě. No a tak jsem točil různý videa, jako právě ten Minecraft, Roblox s Lanou nebo Brawl Stars, ale nechtěl jsem točit samozřejmě Clash Royale, když tu hru ani nehraju. No a tím se dostáváme do současnosti, kdy já jsem natočil jedno video z Clash Royale a spousta z vás by chtěla, abych si k tomu Clash Royale zase vrátil a dělal Bořiče mítu, dělal tady ty tutoriály, tady ty série, které máte tak strašně rádi, ale bohužel já to neudělám. Důvod je jednoduchý. Chci se totiž pořád posouvat někam ve své tvorbě a jak jsem řekl už minulý rok, Clash Royale se nikam prostě už posunout nemůžu. Sice by mi tady ta tvorba vynesla pravděpodobně víc views, i když Clash Royale už je takový víc mrtvý, ale i tak bych měl určitě víc views než na těch tutoriálech nebo na jiných videích, ale prostě už se k tomu nevrátím, protože se chci naučit jiný efekty, se prostě zlepšit ve své tvorbě a Clash Royale jsem podle mě prostě vyčerpal úplně do maxima. A když už se bavíme o views, tak já vidím, že ty tutoriály na After Effects a Premiere Pro nemají hodně zhlédnutí a proto s nima asi skončím a budu si tady ty věci dělat ve svým volným čase a občas místo toho na YouTube dám nějaký video, který bude zaměřený víc na diváky, který by mělo větší potenciál získat nějaký views a pravděpodobně to ale nebude Clash Royale. Mám takový plán, že bych dělal nějaký videa s One Punch Manem, což je anime série, možná znáte, možná ne. A každopádně přes tato léto budu natáčet ještě dva minifilmy, které zaberou taky spoustu času a v podstatě asi celý léto. Tak jo, tohle teda bude konec dnešního videa. Já doufám, že se vám líbilo, že jste pochopili, proč se nechci vrátit ke Clash Royale a kam chci ve své tvorbě pokračovat. Pokud to stále nehodláte pochopit a hodláte psát do komentářů Clash Royale s vykřičníkama, tak můžete, ale žádný Clash Royale už se tady asi jen tak neobjeví. A pokud jste tu jenom kvůli Clash Royale, což většina z vás je a já to chápu, tak prostě nedávejte odběr, dejte unsub, nebo já nevím, jak se to říká česky, od odběr, to je asi blbost. To je jedno, už tady mělou kraviny, já vám fakt, že jste to pochopili, já jsem vám tady to dneska, co jsem vám dneska vysvětlil už hodně dlouho, ale nějak jsem se k tomu nedostal, takže tady to teda máte a jo. Tak jo, uvidíme se někdy u dalšího videa, fakt netuším kdy, takže zatím, čus.